Čauko a zdravím mého dnešního let's play a jakýže to je? Staráre. Čtvrtý. Jo, Čtvrtý, ano, čtvrtý. Se omlouvám, za to jsem to zapomněl. A já jsem vám ukázal, co jsem měl v inventáři, to není fér. No nic, byl Blood Moon, to jste si mohli všimnout Kam je smysl třevu? Že jsem měl, jo tady, dobrý. Z minulého dílu na konci mám ten dojem, ano na konci. Takže jsem to střihnul, ne střihnul, takhle jsem šel natočit nový video. A teď jak jsem to zapnul, tak tady bylo miliarda zombíků. To mi může potvrdit tady kámoš, Joker, The Joker, nebo Joker.cz. Joker.cz, ano. To zapomněl. Jo, ano, potvrzuju všechno, co jsi řekl. No, Ne, vážně. v tomhle díle. Slouží mi jako psychická podpora a jako host. Ano, a v tomhle díle fakt nevím, co budu dělat, protože nenaplánoval jsem si nic, takže to bude asi prozkoumávání. No, Prozkoumání tady v té dětství. 100%, ne, to už jsem prozkoumal. 100%, co chci udělat, tak to je, že rozhodně si odstraním tady ty věci, které nepotřebuju. Že ono to jde i takhle, ne? I se shiftem. Ne. Tak počkat. Ne. Já nevím, jak to budu dávat po jednom. Tuhle si asi Pardon, jsem nahoru. Takhle. Jinak mám tady spoustu dárků, jste si mohli všimnout, a mám tady superovou věc. To budete vále točit, až to vám to ukážu. Budu v tom vypadat jako jeden, no já nevím, jestli točí let's play. Asi jo. Dat Selassie. Reklama forever. Jo, točí let's play a gameplay. Dobře. Do prdele. Dat Selassie. Pardon, že jsem sprostý, ale už mi to šlo. Takže, no, koukněme se. Ukaž se Selassie. Tak ne, uděláme to až na konci. Tady otevřeme první dárek a máme v tom candy block, fuj. A zase candy block, neříkám, že to bude green candy block. Green candy block. Candy shop. Jo, oni jsou v tom jenom candy bloky. Aha. Ale něco pěkný. A k čemu jsou ty candy No bloky? to je ke stavění. ne, bude to k ničemu jinému. Počkej. Jo no. Tady vykopeme vůďáka. A jdeme si kouknout, jak to vypadá. Teda já už vím, jak to vypadá, ale... Postavíme si kadibotku. K čemu ti to bude? Nevím, ale potřebuji ji. Tady bude. A tam bude srací místo. Ale potřebuješ jí, když slyšíš volání přírody. Ano, to je stupidní reklama. Jo no. Ano, jak se rozeběhne k tomu záchodu. A pro následuje mě slime a já ho odkempím boomerangem, pokud se mi... Ano. Ty vole, on nemohl skočit. Pojď, počkej. Bam. Kemba. Bam. A bam. Já budu na YouTube. A ty nemáš ani účet, takže ti to může být hovno, takže ti nemůžu dělat reklamu. Jako ne, že moje reklama by byla nějaká kvalitní, protože na mě koukají možná tak, já nevím, 3 lidi. Čas. Já na ní koukám a ještě to vypadá jako hovno. No to je jak nádoba Jo. To je srací místnost, To vole. bude kadibouda. To je srací místnost, vole. Ale to bude to podlahu. To všechno, to všechno bude, vole. Nebo se tomu párč No, ale já ten díl nechci pojmenovat srací místnost. A proč ne? No, možná. Bude se ztrací místo. Možná, ale to ještě nevím. Budu točit... Pojmenujem ho... Počkej, ten nech mě domluvit. Blood Moon. No, Blood Moon. Ale nech mě domluvit. Tak, příští díl, což bude 5. mám ten den, už bych mohl natočit s webkou. Ano, to bych mohl. A možná u něj budu i já. To je luxus, ne? Ale možná jo. A já tam, já tam dám ještě taky. Možná u něj No, možná tam bude vidět, ale já čekám, až mi uschnou flasy. Flasy. Takže jsem se šel koupat. Ještě předtím, což byl inteligentní nápad a to je hnusný. To je hnusné jako to. Jako, já nevím. Třeba... Jako exkrement. Ano. Jak bychom to řekli slušně. Exkrement. Třeba vykopat tady tu hlínu. No, když to asi není hlína. No to je jedno. Nebudeme na nic narážet. Experiment. Ne, třeba jen vyrobit a vědecké výzkumy dokázali, že Marian neumí matematiku. Teď si prozradil mi jméno. No, teď jo. No, tak vidíš. No, to je jedno. Není. Proč? Já jsem chtěl být invisible. Ano, nevím, co chtěl říct. Invisible.
Třeba udělat Počkej. jako Gogo. Já vím, že Gogo se jmenuje Daniel, ale tak to je jedno. No, neříkej ty vole. Nikdo to neví. Bacha na to. Jo no. To je to nějaký tmavý. To je moc tmavý nasrací místnost, vole. Taky ty snad chceš, aby tě v té srací místnosti někdo viděl? No, A kdo? A proč? nevím, aby mě natáčeli. Aby tě natáčeli, jak těch sareš. Tvé, zase jako musíme to uklidnit. Tu výslovnost. Jasně. Bude se na to koukat stand-up, vole. Jo no, ty To, vole. to, to nesmíš jako. Jo, to je ještě malý dítě, ty vole. To je ještě malý pivo, vole. Jo no. Ještě malý fracek, Ah. který má hlas jak To malý není fracek. špatné, to není špatné. A teď bych asi urobil dveře. Pokud mi na to vyzbyde dřevo. Kolik potřebuji? 6, tak to mi vyzbyde. Ještě něco. Oslovuj mě jako Mad Bros. Oni se neoslovují Ondro a Adama. A ty nejseš Madbros, ty kokos. A nemluv o těch let's playerech pořád. Já mám rád. No, Proč dáváš ty dveře mezi hovno? to je detail. Aby tě A máme sedací místo hotovou. Tak, ano. Počkej, bude se na to kouknout takhle. Tak máme kadící místnost. Uka. Ne, ještě nemáme, já tam potřebuji dělat ještě to. Ty, co tady dělají ty slimy, já je nebudu zabíjet, mě to nebaví. Jo, každopádně já jsem zapomněl. Selasí. Selasí. Ale ne, necháme toho fakt, nebudeme dělat reklamu. To je těžká reklama. Jo no. Říkáme tady jeho jméno. Ty vole, ty slimeové jsou tady všude. Nenávidím slimy. Reklama by byla. Navštivte kanál Selasí, je to úplně super let's player a gameplayer, točí z hororových Ale běž her a přiložit, tak. jo, běž přiložit. Pak jsem nějaký tu slova. Mariane, dělej. No. No. Ale ještě se zvednout, ano. Hej, čau, máte, mám židli. No, mrdní mi do sluchátek. A jo. Ještě jednu, aby tam někdo mohl kadit s někým. Přijdu naštívit Ferrari. Tak jako můžeš jí stáhnout. No díky, pro mě to je úplná hovadina. No. Krkavici použijeme. Krukavici. Rukavici, ne krkavici. Ale ne na přiložení. No to je. No, tak máme naší kadiboudu hotovou. Přesně pro Santu. Počkej, a proč si přiložit, když tam je ty vole? A já, spadl mi dárek. No prostě přilož. Okay. Oh yeah. Hadíme tam první. Tak. A to by nebylo. Hej, a počkej, já to ještě vyovním, tak. Rozbijem ten tábor. No, já bych to vlastně mohl udělat takto. Jo. Ty jsi... No nic, no. O, tak to je luxusní kadiboudek, pras, co? Jak prasco? Ano. Tohle až uvidíš, tak jako, Tak se popo, tam to. jo. Takovou bys taky chtěl, stopra. No, tak on double slime a tak. Jeden mě schodí a druhý mě dorazí. Toho. Jakože, a máš to ještě z vyhřívání. Tak, ukaž. Počkej. Tak. Ukaž. Jaj. Ty budeš srát a Ty vole, nemluv prostě. ty budeš výkalovat. No, už no, ne, prostě, nebudeme si už teď všímat tady toho. A bude ti to řád zadek. No, teď to poleze samo. No nic. Takže Tak. postavili jsme tady to super. Jaj. Uvaříme si v kotlíku nějakou, ty bacha. Zase se mi posunula matračka. No, což prostě to udělaný. No, každopádně, jakože zítra je normálně škola, takže jelikož je teprve 9, tak je možný, že bych mohl natočit ještě nějakou hru. Ale to nevím. Tou hrou je, jak se zbavit Mariana. Možná tady nějakou hru s tady s tím šášou. Víš, to by byla sranda, kdybych teď přišel na to, že jsem měl celou dobu vyplý mikrák. Jo, jinak mám nové intro, ale to už jste si určitě všimli. Ne, ještě si ho do videa Mariane, Ano. pochop, Jdeme že až to tam to video dám,
Tak to intro. A opět mi Super Bandicam přestal natáčet. Zase. Chápete? Teď říkám, že to je úplně pojem to. Jako jasně, ale tak jako mě ten Fraps nějak prostě neto. Tak si stáhni full verzi, ne? Ale teď jsem stahoval full verzi. Ale Stáhni pochop, si že full verzi mně se to, když jsem jakože natáčel, tak se mi to ukládalo úplně v jiném formátu. A to vadí? No to vadí, protože se to už nedalo dát pryč. Navíc to nenatáčelo ani, takže když jsem zmáčknul play a pak jsem to vypnul, tak to neudělalo žádný video. Takže GG. Tak jsem zatáhnul. Jinak tady to je můj úplně super výtvor. To je. To jsem stavil já. Co to je? To byly schody. Jaký provizorní, ne? No to byly korejský provizorní. Do prala. To je fakt nemus prostě, nebo dám tady to video ještě zablokujou. Nebo dáš, a nebo to opravíš tak, že to... Nebudu to pípovat. Víš jaký je s tím písr. No. Píp. Fuj, teď si mi prsknu do nosu, ty ču, píp. Já Vole. nesedím na... Uděláme si automatický pípač, že každý si to vypípne. Okay. A do píp, to je ale... Zase jako píp. klídek, jo, zase klídek. No, takže jsme šli na výpravu. Vezmeme si houbičky, aby prostě houba power. Mushroom power. Ale, aby si věděl, tak občas to tam píp zapomenu dát. No, tak Takže já mi ti pak to- jednou upípnu, že z takže toho mi to vypípneš. utne trošku. Tak nemluv prostě, tak ti to řeknu. Ale to nejde prostě. No, prostě na video nebudeš Budu mluvit mluvit prostě. slušně. No, si myslím. Ty vole. Jako správný vědátor. Aha, tak nic ne. Kopr. No a ty prej. Ale prostě úplně totální hate prej. Ale ty tam máš chybu. Normálně ty jsi tam šel. A to nebyl žádný kopr, ale to byl kámen. To je, ne. Řekl jsi to špatně. To je, Já, ty vole. já jsem řekl, to No, nebyl kopr. Ne, počkej. Ty jsi asi přežek. Přeřek. Ne, přežek, jasně. Jo? Já jsem řekl, ty jsi asi přeřek. Ty jsi místo kobl řekl kopr. Jo. A pak jsi mi napsal, že to je fakt kopr. Jo. Ty ve, já je musím kempit. Kempa. To kemp. No, tak asi tak ne, no. Tak prostě já jsem to... Lamo. To drž hubu, jsem se netrefil. Nevypíp si to. Ale já můžu, já jsem tvůrce Ne. videa. Jo, Ale stejně ti to video zablokuju. no zablokuju. Zablokuju. No tak možná. Tak Ale vy to nikomu neřeknete, já vím, že ne. Ale tvůrci YouTubeka ti to můžu zablokovat. Ej! Ale víš, kolik let's playerů Ej, mambo. už mluvilo ve videích prostě a to na YouTubeku třeba Mad Bros, když v jejich nevím kolikátým Mariane, videu řekl Mariane. do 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 prkne. píp pátek s Mad Bros. Ale jako, ty tady pořád meleš, Mad Bros, Mad Bros, Mad Bros. Já jim ale nedělám reklamu. Ano, neděláš, ale furt tady o nich meleš a mě to nezajímá, chápeš? Ok, tak o čem mám líp? Se jdu zahrabat. Ještě mi prskni do ksichtu. Jsi jaký dobrý čábo. Hehe. Já jsem čarovný, já nejsem čábo. Ty jsi čábo, vole, debil. Tak se zahrab, ne, když jsi chtěl zahrabat. Já ti jednu zahrabu, vole. Hustý. Hustý, vole. Hustý. A ty čum. Okay. Já pady ponož. Partiár, tak ne no. Tak Karos, já to prostě proběhnu. Tak asi ne, on je rychlejší. Přemýšlím, že si tam načítuju nějaký věci. Já mám na Terrarii cheat. A vy toho teď asi hodně uvidíte. Das ist hacker. Ty vole, co tam mám slyšet. Vedle. Dopr. A Dobrý, je no. hacker. Co jsem to řekl? Aha, tak to bylo chytrý. Němčináři do komentů napiš to, jak se řekne, no ty jsi hacker, protože já neumím. Du bist hacker, vole. Du bist hacker. Du bist hacker. Teda myslím. Já neumím německý, protože si učím anglický a ruský. A anglicky. Au. A anglicky stejně neumíš. Anglicky taky neumím a ruský umím, protože že jsem napůl Rusák. Ale nikdo to neslyšel. Aha, dobře. Víš, že točíš, ty vole. A víš, že se tam koukáš na Pokémony. Ne. Ono to natáčí tu hru, ty šašku. Aha.
Chápeš? Jo, už ne. Tady si vždycky udělá důlek, já tam prostě dám něco. Ty dáš něco do důlku. Tak počkat. Tak, počkat. Teda aspoň takhle jsem to pochopil já. No nic. Dobývají se ti do to, že by byl znova ten Blood Moon. Blood Moon. Krvavý měsíc, to je prostě těžký. Blood Moon. Já tomu říkám úplně. Je mi jedno, jak tomu říkáš ty, já tomu prostě říkám úplně. Neon. Tady v té díře je neon. A ty seš neon. Jestli ho vidíte vpravo Koukejte, dole, co mám. vpravo dole, tak tam, ano, neon. Das neon. Připadá mi to při Blood Moonu, oni můžou otevírat dveře a teď ne. Ano. Au. Já mám brnění, na mě nemůžete. Zaba. Jako co to dovolujete? Ano, můžou. Ty, no, ještě, ty jsi kokos. Můžou, ale ubírají ti míň. Já vím, to byl vtip. Neříkal jsi, že máš zvíře. Co? Ty máš zvíře. Jaký zvíře? Teď si tady ukazoval, že máš zvíře. Co to bylo? Jaký zvíře? Ty jsi ukazoval, že máš zvíře. No nemám žádný zvíře. Ty songy jsou prostě nahlas, to se nedá. A to je jedno. Tak aspoň ve videu nebude slyšet tvůj hlas. To je dobře. No jo, no. Tady si to komentuješ sám pro sebe. Jo no, a si jenom do pozadí hodím písničku. Nási. Hej, já asi pak se stříhám Raymana, začnu. Raymana. No. Ty, on ne, prostě on se nenechá sejmout. A čum na to. Díky, jo, ne, jsem dobrý. Jak chceš, aby to bylo dlouhý? Co? Ten let's play. Já nevím, 20 minut. Kolik už točíme? Už točíme asi 15 minut. No, co a? Co? Tak jako já to tady můžu ukončit, že jo? Nemusíš, jako Au! To je jedno, že jo? Já jsem se kousnul. Já to dělám jenom kvůli tomu, aby tam ty videa byly. A kvůli tomu, že mě to baví. Ale ta Terraria mě teď nějak nebere, protože nevím, co v ní mám dělat. Jo, Klidně no. napište do popisku, když nevím, do tam. popisku. No, teď jo. A jo, do komentu, pardon. Já si to pořád pletu. Já Ne, už se ti jednou upozorňoval, abys Ty. neřekl do popisku, ale do komentu. hubu drž. Jak ti můžu psat do popisku? Hubu, vole. Taky říkám. Drž hubu, to umím jenom já. Jo, no. No to teda, no vlastně to můžu jenom já. Umíš psát jeden let's playeru Oh. do popisku. Já jsem dobrý. Takže mu tam připíšeš som gay. Ty vole, přesně mezi ně, no, dobrý, no. Jo, partia. Ale, co bys asi Co? stalo, kdyby jsi si ke Gogovi napsal Dobrý. komentář Gogo je gay a Mariane, byli dost. tam všichni dost. a byli tam všichni Dost. úplně zařezaný fanoušci. Ty, já ho fakt bez zabiju, to A proč? debila. Proč? No ty pořád. A co když Gogo? A co když Mad Bros? A co když Gogo? A co když Mad Bros? To mě teď nezajímá. Fej, Selassie. Selassie. Ty, já ti dám jakýho Selassie, že si upšoukneš. Ty seš Selassie. Ne, seš já. Bořecha, To je ne. dostaneš ještě jednou, Vořecha, ti říkám. No nic, takže já se tady s váma pro dnešek loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Sprdnu. Jo. Pej, trochu. No nic. Takže, a už toho nech. Au. Máš tvrdou hlavu. Já vím. Prej, já vím. No nic. Ty na fuj. Já to neukončím, ne? To bych se zahrabat. No nic, takže já se s vámi pro dnešek loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte odběr nebo like. Budu moc rád za podporu. Já se směju tomu. A já se vám loučím. Čus. Tak asi